Jo. Tak, je to tady, 10.5. náš první výlet, oficiální Grand Tour. Dojeli i nějací kamarádi tady z okolí, takže let's go. Tam tě policajti už nezměří, že? Třeba to stihne. 263 koních. Udělali jsme tím jenom 1000 kusů toho. Na nákup prej dobré. Bude to hodně zajímavé. Moc rádi bychom takové výšky dělali častěji. Ne teda v tolika autech, to bude hodně divoké, ale se to jako víc užije, než když jede člověk sám, to asi znáte. Poprosím všechny opatrně i ti, co jedou pálit gumy, tak aby je pálili ideálně ne do někoho druhého. Obraz nám dojel už, nebo ještě ne? Šup, to tady ale musí být, ukaž to. Kolik to máš? Ty bude, moc děkuju. Jo. Tak to je paráda. Bomba, bomba, moc děkuju. Máš krásné auto. Děkujem. Co musím dělat pro to, abych měl takové auto? Být můj kámoš. Tak to nechci, děkuji. Slečna, že to bude rychlovka. Že jestli mluvíte na mě a já říkám, a vy mluvíte o frontě. Zajímavé, jak ti to prostě viděla na očích, že by to bylo. To je nevýhoda tedy takovýchto tripů, že stojíš ty voleš na druhou stranu města, padnou tři zelené, než se dostaneme na řadu, no. Třeba to stihnem. Tyjo, tak stihnem to všichni, tak to jsem nečekal. Když oprsá získé ženy, ale stihnem. Nevím, jestli je to vidět, ale před náma je kolona asi 14 aut a docela slušných aut, což nevím, jestli se tady někomu na Zlínsku daří. Doufám, že budeme první, kdo tady rozjede tady tu session. Budeme rádi, když se k nám připojíte příště i vy. Máme za sebou docela svížný úsek mezi Otrakovicemi a Kroměříží a už vím, proč se vždycky všichni spou dozadu, protože tam tě policajti už nezměří, že? Ne, že bychom teda jeli rychle, to ne, ale... Věděl, že neumí řídit, tak ti to nepůjčím. Mně se líbí, Tomáš říkal, pojedeme pomalu v klídečku. A vlastně blinkr vyhozený neustále do předjíždění mělo, no. Draku, uděláš s náma rozhovor? Carlito? Carlito. Hej, Carlito! Ale co je to za auto? Hele, je to Alfa Romeo Giulietta, 1.4 turbobenzín, je to sila zvyku. Je to 1.4, základ je 88 kW a mám to kompletně předělané. Jsou tam vstřiky z Ferrari, je tam celoprůchozí výfuk udělaný, pak je tam turbo, garáž 1440 česká, předělaná vlastně z Abarta, takže na hybrida. Teď jsme v nějakém procesu ladění a jsme na nějakých 263 koních a měli bychom jít ještě výš, no, ale řešíme takový jako problém skrz vzduch a turbínu, že máme asi malou turbínu na to, no, takže máme moc paliva, málo vzduchu, takže budeme muset asi zvětšovat ještě, no. Samozřejmě ten motor v základu zvládne nějakých 300 koní, takže potom, kdybychom šli výš, tak už je potřeba zasahovat jako i do motoru. No. To jsem se chtěl zeptat, jestli když napumpuješ ten výkon, jestli je na to stavěna i zbytek té mechanizace, jako je podvozek, polos a tady ty věci, protože to většina upravovatelů podceňuje a pak se diví, že to někde nechá. Tak máš to taky nějak pohlídané nebo řešíš to? Hele, tady tohle řeším. Samozřejmě tam od Besse Racing kompletně podvozek, takže na výšku i tuho stavitelný. Teď máme před výměnou ramena komplet těchto věcí. Polosy máme vyzkoušené, že by měly vydržet nějakých 570 až 630 Nm točivého momentu. Tam jsem měl fakt jako největší strach, že to ty polosy nedají, ale zatím jako musím zaklepat, že dobrý. No. Největší notabene problém je ten, že prostě tady se na to nikdo nezaměřuje. No. Takže je to takový problém, že to řešíme přes Itálii, přes řeky, je to takové jako složitější. Ale tak jako jde to, co jde, tak se snažím si udělat sám, takže... Takže je to tak trošku tvůj experiment. Přesně tak. Hodně lidí vždycky zajímají finance. Máš nějak spočítané, kolik za toho auta dal, když nepočítáš pořizovací cenu? Podle toho, jak bychom to hodnotili, já mám i interiér kompletně předělaný, jo, takže tam už se pohybujeme v řádech 100 tisíců, jo, zatím kolem 170 tisíc, takhle, jak to je bez pořizovací ceny, no. Nebolí tě to? Děláš to dobrovolně prostě. Nebolí mě to a je to takzvaně moje droga. Teď jsem byl týden v Praze na školení a byl jsem týden bez auta a připadal jsem si jak feťák, takže... Je to závislost, no. A takže plánuješ si ho nechat, dál dělat úpravy a dál to posouvat? Určitě, teď řešíme brzdy, chcem tam dávat keramiky a samozřejmě chtěl bych to dostat do toho stádia, že fakt už to potom bude všechno legální, udělané tak, jak má být, aby to mohlo i na cestu. Jako to už se ti stalo, že tě policajti nějak chytají a řeší tě, nebo? Hele, s tímhle autem vůbec, já
musím zaklepat, jakože protože jsou fajn, samozřejmě, když jsou policajti pochválí, ale jinak jako já myslím neprovokovat, je to OK. Já ti moc děkuju, přeju, ať auto jezdí a doufám, že s náma pojedeš příště zas. Jo, díky. Tak jo, díky moc. Tak co zatím, jak to vnímáš? Zatím to vnímám, že jsme tady všichni na první benzince. Budeme na Trumpovi taky všichni, tak to bude super. Díky tvému tempu jsme skoro všichni nebyli, ale v pohodě. Dostali jsme se na dlouhé táhle zatáčky v Duchlákách a tam prostě ta RS6 má trošku asi navrch. Ne, do lesa, jak před chvilkou, že zatočil a auto jelo skoro rovně. Který jsi vyšlal někde? Co se to teda před náma nachází za autíčko? Je to Mercedes-Benz V124 před faceliftem, rok 93, 2.2, 110 kW, atmosféra, benzín. Ještě jednou z jakého je to roku? 93. 93, to znovu ještě i na světě, že? Já jsem jenom na 90. Ty novější už moc nemusím, jako líbí se mi to, třeba Megane a podobné, ale stará klasika. Jo, přesně tak. Co bys si koupil jako úplně, kdyby jsi měl neomezený budget z těch starších aut? Tak 124 E500. Kdyby byl neomezený budget, tak samozřejmě Evo 1, 190. Samozřejmě nějaká ta E30, M3, klasika, ale to říkají všichni, takže já jsem spíš na ten Mercedes. Plánuješ si ho nechat nebo? Je v plánu posadit ještě zadek, teď leží jenom předek, dát tomu pěknější kola, trošku péče ještě a nechat si ho jenom na víkendy a dát dokupy 940 Volvo, co mám doma. To je mi srdíčku blížší teda. Mám jeden dotaz, líbí se ti akce a kdybychom dělali v budoucnu další, tak přijal bys? Určitě. Super. Když dám dokupy koneční brzdy, tak určitě. Máme tady náčelníkovou ženu. Pěkná, co? Jo, že. Ahoj, Niky. Jela jsi teďka se svým mužem ve Skylineu GTR. Na jaké straně jsi seděla? No na řidičově. Na řidičově, ale neměla volant. Ondři, halo, halo. Jaké auto se ti tady nejvíc líbí? Asi C-čko tady, C63 AMGčko, to je něco neskutečného. Strašná bomba. Nejlepší zvuk, jízdně bude asi taky asi jedno z nejlepších, že? Určitě. Jako z pozice spolujezdce, jak toho dotiš to auto? Super. Radši bych to řídil, na druhou stranu z toho auta jde neskutečný respekt, takže to není úplně jednoduché řidičské auto. Radím aka Fat Jesus přivezl dneska tady to monstrum německé. Co to teda je? Tak je to C63 v edici 507. Udělali myslím jenom 1000 kusů toho. Toto byl import z Kanady teď. Jsem asi třetí majitel. 6.2 atmosféra V8. Krasavec. Ty těch aut máš víc? Co ještě máš za auta? Víkendovka je jenom tohle a uvažoval jsem o R32 Skyline. Přímo z Relegance? No. Relegance, no. Z těch aut, co máš, tak tady tohle je na tom, jak v nějakém tvém rankingu. 10. 10 z 10? 10 z 10. Tak je prostě německá maslkára. No vlastně. Ty ho máš, ale chviličku nemáš ho nějak extra dlouho. Já jsem ho kupoval v září loňský rok. Tak. Nechal jsem si ho dovést vlastně chůvičkou do luxu, tam jsem s tím pojezdil trochu. No a když se to začalo jezdit na 6 válců místo na 8, tak jsem to zase přivez tady, nechal se to opravit, stalo to celkem pár peněz. No a teď jezdíme. Plánuješ si ho nechat, anebo bude do světa? Pokud nebude nouze, tak nikdy nebude do světa. To je můj výláček, no, to miluji. Láska na první pohled. Na první nastartování. Plánuješ na něm něco dělat, nebo ho budeš jenom tak mazlit, necháš ho tak, jak je? Stok, nic, žádné úpravy na tom nepůjdou vůbec, bude to prostě tak, to je nic víc. Poslední otázka, tady ta projížďka Grand Tour, jak jsme to nazvali. Když to budeme dělat příště, přijedeš znovu? Určitě se stavím, projížďka byla super. Tak jo, kdybyste chtěli i vy příště s námi vyjet, tak něco pro vás chystáme. Bude to něco jako klub a bude to hodně zajímavé. Tome, řekni nám, jaké jsou tvoje pocity z jízdy? Moje pocity jsou takové, já nevím, jaké jsou moje pocity. Asi musím sepsat scénář, já neumím mluvit z patra, víš? Tak my počkáme. Tak počkej. Ahoj. Já budu dál. To se jako hodí i relegendy, víš, jako že dáváme legendám druhou šanci. Ta Helenka Ondráčková už je taková jako, to už je několikátá šance. Všichni jsou zabezpečení, airbagy fungují, můžeme. Na nákup prej dobré. Co s tím máte v plánu?
To se bude celé dělat, celý interiér vyškubat, bude se dělat znova, no. Zvládli jsme to, přežili jsme to. Dělal jsem stupínek, jak vyjíždí a zajíždí, dívej.